nevím. On to musí rozhodnout představenstvo. Tak jak tady to dělal, já jsem trenér, ne? Hele, máš recepty, Jirko? No jakou licenci, vole? Jirko? Či nátek taky neměl licenci? No jo. Jo. Ale jak to je úplně blbej? On měl licenci. Ahoj, čau. Jako, to je? Ale. Ahoj, čau. Vy tady máte nějaký důležitý jednání. Jo, a já jsem tu petici nepodepsal. No, tak je žádné ruboši. No, ten fráš tady měl totiž pěknou sekeru, víš? Víš? No, tak, ty víš. No, podívej se, já jsem si myslel, že on byl přece člen představenstva klubu. Ne? A klub by se měl podle mě po pohledávky ze svojich členů postarat. No, že svého trenéra hrát, to je osobní záležitost. Krátce, netýká činnosti klubu, rozumíš? Ty se znovu chytrou, vole. Ty tady tu slousek jenom ty vole zaplatil z peněz, co si vybral ty kucáři. Ty. Díku. Koncentračku. Jestli tam otázek, že se... Mhm.